Ano, je tu další, dnes opět slunečný díl Miss TV Plzeňská jednička u obrazovek vás vítá. Plzeňák Richard Autor a moderátor této dlouhé naší milé pohodové soutěže, kde nejde o kariéru, kde nejde o peníze, o majetek, kde jde o to něco s námi zažít, užít na pozadí naší krásné Plzně. Právě teď se nacházím tady, tamhle vidím na Škodovku, na centrální autobusové nádraží, za mnou je Plaza, tam je Bartoloměj a tady takhle, když se podíváte, tak je Kalikovský mlýn. Ano, v Kalikovském mlýně to je místo, kde se můžete hlásit, je to místo jedno z pěti, jinak se také můžete hlásit v hotelu Centrál, kde se například přihlásili už Rebeka a Štěpánka, dále Irena a Veronika, pak v Martinské v pizzerii se nám přihlásila Markéta a také Anička a také Lenka, která už z osobních důvodů odstoupila z naší soutěže, a Michaela. Potom samozřejmě hotel U Pramenu, kde jsme v naší soutěži přivítali Barboru a také Janu. A nesmíme zapomenout na pizzerii Antika, to je také místo, kde se můžete stále hlásit, kde jsme přivítali v soutěži Barboru a Kristýnu. Taková zajímavost, obě dvě v době přihlášení byly těhotné, Barbora už porodila, má krásnou dcerušku. A teď se vydáme do Kalikovského mlýna, kde přátelé se přihlásila Julie. No a o té si popovídáme s ředitelem této firmy, ale přátelé, ještě zopakuji předtím, nezapomeňte, milé ženy a dívky, od 18 do nekonečna svobodné, vdané, těhotné, netěhotné, vysoké, malé, oblé, tenké, chytré, moudré, jakékoliv, můžete se do naší soutěže hlásit do konce prázdnin. Ano, ano, stále ještě. A vše vyvrcholí v říjnu v divadle Josefa Kajetana Tyla v rámci projektu Excelentní žena. Je to jeden z bodů programu této akce. Ale pojďme, Kalikovský mlýn na nás čeká. A to už jsem v sídle Karva Finance přímo tady u recepce. Dobrý den. Dobrý den. Pan Mudra tím směrem někde, jo? Ano, tady jsou všechny takové ty certifikáty na stěně. Ano, vy víte, že K2 Finance se zabývá finančním poradenstvím a tak podobně. Tady se zrovna radí, tady se pracuje, podívejte se, Kalikovský mlýn, jaký mají krásný výhled z oken. No ale někde tady musí být pan Pavel Mudra, ředitel. A tady máme pana Mudru, dobrý den. Dobrý den. Už bude krásné výhledy z oken, z Kalikovského mlýna, ale doufám, že vy nemáte okno, co se týká soustředění se na Miss TV Plzeňská jednička. No doufám, že ne. Máme pět partnerů a u každých z těchto partnerů se může libovolná žena, dívka od 18 do nekonečna hlásit, pokud je klientkou třeba té, které kavárny, restaurace, ale vy jste tak trošičku jako individuálně zaměření, protože vy neposkytujete tyto služby, vy jste finanční poradenství. Julii, která se tady přihlásila jako jediná zatím, jste slíbili, že jí poradíte. Poradili byste i eventuálně dalším vašim novým zákaznicím? Určitě, já chci vyzvat naše stávající zákaznice i ty nové, aby se přišli přihlásit, protože si myslím, že mají mnohem větší šanci uspět právě přes nás, než přes nějakou kavárnu. Že? A možná pak v kavárně si o tom můžete popovídat. Určitě. Co se nového změnilo na poli vašich služeb? Teď je léto, fungujete? Tak my fungujeme pořád, léto, neléto, horko, nehorko. Teď zrovna jsme přibrali do našeho portfolia možnost investovat do nemovitostí. Průměrný výnos roční očekáváme kolem 10%, takže si myslím, že to může být zajímavé pro další klientelu naší. 1000% je úžasné. I pro ty dámy. 1000%? 10%. Jo, tak 1000 to až někdy příště zase. Tak to je pohádka tisíce a jedné noci. Ano, stejně jako možná pohádka je to, že je žena krásná, zvenčí i zevnitř. Co je pro vás důležitějšího v životě na ženě? To, jak je mis zvenčí, nebo misis, nebo zevnitř? A nebo kombinace těchto dvou veličin? Ideální je samozřejmě kombinace, ale když bych se měl vybrat, tak to vnitřní oceňuju víc, protože o tom ten život potom je, že jo, s jsme člověkem. Už jednou o tom mluvili, že vy jste specialista na peníze, to znamená, že vám neunikne nic, co je prodělečné nebo výdělečné, vy to umíte rozlišit, je to tak? No. A teď si vemte, že ty dívky a ženy, které se u nás hlásí do naší soutěže, nejdou po kariéře, nejdou po penězích, nejdou po drahých výhrách a cenách a cestách kolem světa a Mercedesech, které třeba nikde jinde by mohly získat, jdou po zážitku, po nějaké zkušenosti a třeba si jenom popovídat a vše na pozadí naší společně milované Plzni. Není to pro ně neekonomické, je to pro ně nevýznamné? Nedoporučil byste tento postup vlastně z hlediska vaší profese? Jakože bych šel proti tomu postupu, myslíte? Že byste jako řekl, dívky, nehlaste se, nic z toho nemáte. Naopak, život přece musí být o tom, že něco člověk zažije a ne, to není jenom o penězích. Nakonec my ty peníze s klienty řešíme hlavně proto, aby potom díky nim něco zažili, takže
Tak je to. To znamená, nejdříve vlastně, když jde o peníze, tak rozumně zvažovat a pak, když už tedy je mám, tak je do sebe a do svých blízkých investovat. Rozhodně, proč jinak bych je šetřil. Že jo? A když je utratíme v Plzni, ještě líp, protože investujeme do naší Plzně. Přesně tak. Takže vy nestrácejte čas, utrácejte v Plzni, dívejte se na plzeňskou jedničku a raďte se ve finančním poradenství K2 Finance, ale pokud, tak se přihlašte do naší soutěže My si stavili plzeňská jednička, protože dokonce prázdnit stále ještě můžete. Nedaleko Kalichovského mlýna jsme potkali tento pár, který chvátá do kina. Já jsem se chtěl zeptat, co je pro vás, mladý pane, důležité na ženě. To, jak je krásná zvenčí, to, jak je krásná zevnitř, nebo kombinace těchto krás? Já myslím, že oboj. A to je vaše partnerka? Ano. A co je tam větší krása, to, co je zevnitř, nebo to, co je zvenčí? Dobře, je tak na půl. Takže takhle, jak je hezká zvenku, je i hezká zevnitř? Ano. A co je na ní povahově nejkrásnější? Povahově nejkrásnější. Já nevím, asi ta láska, no, hodně. A vás se můžu něco zeptat? Ne. Na to, jestli byste chtěla v naší soutěži My si stavili plzeňská jednička pokusit štěstí? Ne, nechci, děkuji. Ano, vidíte, přátelé, je upřímná, nechce, jde do kina na film a nemá čas tím pádem s námi soutěžit, ale vy stále se můžete hlásit do naší soutěže do konce prázdnin. Ano, a udělejte mi radost. Stále se mi nepřihlásila ještě žena ve věku třeba 60-70 let, je to i Missis, nejenom Miss, My si stavili plzeňská jednička. Tak to bych si skutečně hýčkal, na kafičko jí zval, no prostě se o ní staral. No, zkusím ještě se zeptat, ale té paní je mnohem méně. Dobrý den, Plzeňák Richard se vás může zeptat? Dobrý den, já pospíchám, děkuju. Ale třeba pospícháte do naší soutěže Miss TV Plzeňská jednička, nechtěla byste se zúčastnit, nic to nestojí, já vás budu zvát na kafe každý týden. Děkuju, nechtěla, ale děkuju a hezký den. No, všel. Vidíte, přátelé, tak i tato žena středních let v tuto chvíli ukázala, že přihlásit se do naší soutěže chce odvahu a možná chuť něco prožít. Takže přátelé, je-li mezi vámi dívka, žena, která by něco takového chtěla zažít, ať mi udělá radost. Do konce prázdnin. A pak už budeme hlasovat a vybírat a bádat a v říjnu to všechno vyvrcholí. Mějte se hezky a zase naschledanou.